Hokejisté Mladé Boleslavy v sobotu prohráli doma. Horácká Slavia Třebíč Bruslaře porazila výsledkem 4-1. Jediný boleslavský gól dával Tomáš Pitule. Já si myslím, že začali jsme docela dobře, ale potom zase jsme se nechali zbytečně vylučovat a to asi Třebíč trošku postavilo na koně a potom k tomu jsme nehráli dobře, neměli jsme takový tah do branky, nebo nevím, jak to říct, takovou vůli větší by to chtělo a myslím si, že jsme diváky nepotěšili, je to škoda, no. Nebylo to z naší strany asi ideální. Utkání se tentokrát nehodnotilo dobře ani trenérům. No, co k tomu říct, no. Myslím si, že dneska jsme odehráli hodně nepovedené utkání. Na začátku jsme si vytvořili ještě nějaké dvě šance, ale od té doby prostě, že jsme neproměnili, tak jsme tahali za kratší konec. Byli jsme všude o krok pozadu, prostě nějakým způsobem nás ta Třebíč přehrávala a myslím si, že zaslouženě vyhrála. Možná škoda, kdyby se Jirkovi Rysovi podařilo vlastně srovnat ten stav z toho trestního střílení, takže ještě jsme nějakým způsobem mohli, jak se říká, žít, ale to se nestalo a pak jsme zase inkasovali ve oslabení a už vlastně jsme nenašli v sobě tu sílu, to prostě to utkání nějakým způsobem zvrátit. Další domácí zápas hrají mladoboleslavští v sobotu 2. února. Ve šlágru 47. kola první hokejové ligy přivítají 2. Olomouc. David Klesa, 1. Boleslavská.